Když si pročítáme vaše komentáře pod našima videama, tak se tam objevují dvě hlavní témata. To první je, proč Honzíka nepouštím před kameru, to tak zůstane. A to druhý je, jestli se s tou věcí, o které točíme, něco stalo, jestli se něco změnilo. A právě to vám chceme ukázat v dnešním videu. Čau, my jsme kluci z Prahy a dneska se jdeme podívat na to, co jsem zmínil. To znamená, o něčem jsme něco natočili, ukázali jsme nějaký problém a přišla nějaká reakce, nějaký řešení toho problému. A první místo, který vám ukážeme, kde ten problém skutečně už je vyřešen téměř, je hned tady dole ve vestibulu metra. Právě tady na náměstí Republiky v této hrozný boudě byla ještě hroznější směnárna a byla opravdu podvodná. V Praze je plno směnáren, který mají nevýhodné kurzy, ale neporušují žádný zákony. Tadlensta zákony porušovala. Měla tady kurzovní lístek, na kterém bylo napsáno, toto není kurzovní lístek, nevydávala lidem účtenky, lidi se tady hádali, plakali, bylo to fakt ošklivý. Ukradla. A řekla vám, že tady nějaký kurz jiný, jo? Nepočte kvůli tomu. Co s tím, já musím dělat? Nepočte. Oni to přestanou dělat. Kdy? Tak já musím vrátit tvoje peníze všechny. Ona je zlodějka, ne? Ona to ví. My jsme hodně tlačili na město, aby zrušilo tý směnárně smlouvu, protože tohle je prostor, který patří dopravnímu podniku, tedy hlavnímu městu Praze. V tomhle musím říct, že byli docela bezzubí a neustále říkali, ne, ta smlouva je prostě na určitou dobu a my ji nemůžeme dřív vypovědět, i přesto, že se tam porušuje zákon. Nakonec po mnoha videích, které jsme zveřejnili, zareagovala až Česká národní banka, která téhle síti podvodných zlodějských směnáren udělila pokutu a odebrala jim licenci. Ta pokuta byla vysoká, v řádu několika milionů korun. A jestli vás zajímá, jestli ty směnárny, ty majitele zaplatili, tak ji nezaplatili. Takže je to tak jako na půl. A můžete tak, kolik jste těm lidem dal za 70 euro? Nemůžu. Tak jo, vy jste jim dal? Aha, tak byste jim dal 16 korun za 1 euro, jo? Nicméně dneska vás už tady nikdo neokrade, ale prosím dejte si pozor, protože teď jsme zjistili, že tady visí kabel a nejsem si jistý, jestli je živej. Tak bacha. Další věc, která se změnila, není úplně díky našim videům, ale spíš díky tomu, že jsme si trošku hráli na pražské lobbysty. Řešilo se, jestli tady pod Prašnou bránou mají parkovat auta. A já jsem hrozně tlačil na to, aby pod Prašnou bránou auta neparkovali. A možná si řeknete, tyjo, ale tak to rezidenti přišli o parkování. No, není tomu tak, protože tady pod Prašnou bránou většinou stála velká limuzína jednoho z pražských nevěstinců. Takže to rozhodně nebylo tak, že by tady někdo přišel o parkovací místa. Ta limuzína se posunula někam za roh a teď už tady není parkoviště pod Prašnou bránou, ale jenom tunel pro auta a dopravní zácpa. Takže opět tak jako napůl vyřešeno. My jsme před hlavním nádražím, tady jste pravděpodobně někdy byli a jestli jste tady byli v určitém období, tak tady nebyly tyhle ty skleněné tubusy. Byly tady, ale byly přelepený žluto-modrejma nálepkama společnosti Euronet, která si tenhle ten prostor pronajímala na dva nebo dokonce možná tři svoje bankomaty, už si to ani nepamatuju. A my jsme do toho neustále tepali a říkali jsme, tady má město takovejhle tubus, ve kterém chodíte nahoru na ty garáže. A vevnitř to tak neuvěřitelně páchlo, že tam se nedalo projít, to fakt nešlo. A zároveň to pronajímalo nějaký společnosti, která funguje na základě toho, že nevědomým, neznalým turistům účtuje až 30% poplatky za výběr z bankomatů. Tak i tohle místo se po našem nějakém tlaku změnilo. Vevnitř je to vyčištění, teď tam jde člověk, což jste dřív neviděli, to fakt nešlo projít. A nejsou tam ty polepy a nejsou tam hlavně ty bankomaty. Jo a mimochodem, ty tubusy jsou tady dva, hned druhý je tamhle a tam nebyly bankomaty, ale tam pro změnu byla zlodějská podvodná směnárna, tak ta tam taky není, takže z toho mám velkou radost a můžete se podívat dovnitř, je tam fakt relativně čisto. Minimálně se tady, kámo, můžu nadechnout, to fakt nešlo.
Zatím jsme vám ukazovali jenom takové negativní věci, které se změnily v pozitivní, ale tahle je od začátku pozitivní, která se změnila ještě v pozitivnější. A možná pravidelné divačky a diváci pochopí podle lokace, a to je nový zvon. A my jsme, už to je pár let, udělali sbírku na nový zvon sem do kostela svatého Havla. A tamhle v té levý věžičce, já ho tam vidím, mrňou se, tak tam je zvon svatého Jana Nepomuckého. Až tady půjdete, tak ho v 6 hodin každý den můžete slyšet, jak zvoní. Ještě jednou díky moc všem, kteří na něj přispěli. Takže to je určitě změna, která i díky našemu videu se tady v Praze odehrála a máme z ní obrovskou radost. A vy si teď možná říkáte, tyjo, nový zvon do Prahy, na to bych taky přispěl, to mě zajímá tenhle příběh, tak můžete, mrkněte na webovku 9801.cz, protože aktuálně probíhá sbírka na nový zvon pro Prahu, takže kdybyste chtěli přispět, budeme moc rádi. A pak natočíme video, co se změnilo po tomhle videu v Praze, až vám ukážeme ten nový zvon, na který vybereme. Další změna po našem videu, která se odehrála, bylo, že tady na Královské cestě, přímo v ulici Karlova, byla dřív restaurační předzahrádka. A k ní vedl takový nenápadný elektrický kabel tamhle z těch dveří. No a když jste šli po tom kabelu, tak ten vedl tady do téhle restaurace, protože jí dávala energii. Protože ta restaurace za žádný energie tady neplatila, prostě si to natáhla zvenku. A mimochodem možná si říkáte, no tak teď tady majitelé nemají žádného nájemce a nemají z toho žádný nájem, tak ani předtím z toho nic neměli, protože nejenže oni ta restaurace neplatili za elektriku, ale neplatili jim ani nájemný. Tak já doufám, že v brzký době tady bude něco hezkýho. Další velice hmatatelná a pozitivní změna, která se odehrála, byla zase tady v ulici Karlova, že tady na tomhle tom fleku vždycky stál taxík. Půlkou na chodníku, půlkou tady na silnici v pěší zóně, neměl tady absolutně co dělat a jediný důvod, proč tady byl, je, že tady číhal na turisty, aby jim pak napálil nějakou jízdu. A my jsme o tom točili před 7 lety, ne s Honzíkem, ale s mým parťákem, tehdejším Markusem, a natočili jsme o tom celou sérii a poté, co jsme to zveřejnili, tak si už tyhle podvodníci netroufli se sem postavit. Jaké bylo ale mé překvapení, když jsem touhle ulicí před pár dny šel a viděl jsem, jak tady zase stojí taxík, tak jsem si řekl, tak já si ho vezmu, tak jsem k pánovi šel, chtěl jsem mu zaklepat na okno a on zbaběle ujel, šlápl na plyn a řekl si, ve videu tohohle kluka já rozhodně bejt nechci. Další pozitivní změna se neodehrála tady na ulicích Prahy, ale bylo to částečně v Praze, protože to bylo na Barrandově. A to, že po odvysílání našeho eposu o soutěžních hrách na TV Barrandov tyhle ty hry skončily. To, že tyhle hry skončily, tak jsme z toho fakt měli velkou radost a nebyla to práce jenom nás dvou a dělalo na tom mnohem více lidí, takže určitě pozitivní změna. A ano, víme, že se párkrát ty hry vrátily krátce na obrazovky zpátky. Jsme velice rádi, že nám to vždycky v hojném počtu píšete, díky za to. A nebojte se, my to taky monitorujeme, takže pokud se zase vrátějí a budou zase dělat tam ty své různé tríčky, tak se na to určitě znova rádi podíváme. Přecházíme most na malou stranu, protože změna, kterou vám chceme ukázat po našem videu, je úplně nejčerstvější. To tam je fakt pár dní a myslím, že vás to pobaví. Je to jenom pár týdnů, co jsme v našem videu Zbytečný věci v Praze zmínili tuhle tu rouru, která tady zbyla po stánku s trdelníkem. A mezi tím ji někdo obalil touhle tou páskou. A asi bychom si měli posypat popel na hlavu, my jsme tvrdili, že to je nějaká roura ze stánku s trdelníkem, teď už víme, že ne, protože tohle začíná být fakt umělecký díl. A jsem zvědavej, jak to bude vypadat po odvysílání tohohle videa. No a nakonec změna, která nám dělá největší radost, a to, že vy si všímáte po té, co mrknete na nějaké naše video, mnohem víc věcí kolem sebe. A teď nemyslím jen tak ledajaký věci, ale často si všímáte někoho, kdo je třeba podvodník a chce někoho podvést. A často nám ty věci i natáčíte. A můžu tak? Podvodníče? Aha, tak zdravíme ze Znojma, Janku. Takže tady vidíme čistý podvod. A najednou mluvíte. Já jsem myslel, že to... No.
A pozor, ať vás nepřijde auto. Takže Janku, podvodnice dorazili do Valašského Meziříčí. Dokonce hážou jí tady kameny. Za tohle fakt mega respekt a klobouk dolů a mám z toho hroznou radost. A chtěl bych i vás ostatní poprosit, jestli máte nějaký takovýhle videa, kde jste třeba odlákali podvodníka nebo jste je upozornili na nějakou nekalost, která se děje a máte to natočený, tak nám to určitě pošlete na e-mail podvodky@gmail.com a pokud to chcete anonymně, není problém, anonymitu zaručíme, nebo nás můžete tagnout na Instagramu Kluci z Prahy a hrozně rádi se na to podíváme a třeba s toho můžeme udělat nějakou kompilátní epizodu, kdy vy bráníte nekalostem, který se dějou v naší zemi. Díky moc, to byl Honzík za kamerou a ve střižně, který připravil pro vás tohle video, Janek máchající rukama a ne Kluci z Prahy a doufám, že se uvidíme zase příští týden. Pokud chcete dostat notifikaci, můžete kliknout odebírat a pak takový ten zvoneček. Tak čau. A na závěr uděláme změnu a nenaučím vás anglicky, ne, neuděláme změnu. My vás naučím, jak se anglicky řekne pozitivní změny. A to by byly positive changes. Something changed to a positive. Něco se změnilo v pozitivní. Tak positive je pozitivní a change je změna. I změna.